Je krásný podzimní den, nacházím se v Nuslích a dneska jdu na kurz jako žák. Dobrý den, já se jmenuji Petr Hampl, jsem malíř, restaurátor a lektor výtvarných kurzů. Dělám kurzy mozaiky, kurzy probíhají obvykle první víkend v měsíci. Pracujeme s kamenem a se sklem. Kámen i sklo štípeme na utince a sekáme mozaikářskými kleštěmi a děláme mozaiky vlastně kombinovaný technikou a la prima. Kurs je většinou pro 4 účastníky a trvá od pátku do neděle. Začátkem kurzu si povíme něco o historii české mozaiky, o způsobu kladení mozaikových kostek a o principech kladení mozaiky. A účastníci kurzu si připraví vlastní motiv, překreslí si ho na desku, naštípají si materiál a postupně vytvářejí vlastní mozaiky. Tohle je to, co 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 je to